bavili jsme se, bylo to velice jako příjemný. Úžasný. Bezvadný, bezvadný. Úžasný a hrozně hodný. Mě nás úplně normálně zabili. Tak to si teda vyprošuju. Já jsem se zabila úplně sama. Mně se mi to líbilo. Hlavně druhá půlka mě hodně bavila teda, no. Takový úžasný nápad teda. To můžu panu Zindulkovi jenom závidět. Jsem spokojený, že se to lidem líbilo, ale já si myslím, že to je na tom to nejdůležitější. Bylo to úžasný. Hele, nikdo není svatý. Dobře, ani já ne. Peníze dokážu zázraky, uvidíš. Pomastí. Kolik? Ta kabelka má ucho, který takhle mi trčí přes obliče, já jsem se s tím nevěděla rady, no tak jsem začala dělat kuk, no, to bylo ze zoufalství. Tchyně na zabití se mi líbila moc, pobavila jsem se a bylo to i hodně milý jako na zamyšlení, co nás možná čeká a nemine. A všiml jsi si, že co jsme umřeli, tak mluvěj hezky i o nás. No, já si taky myslím, že nás mají docela rád. A že se jim stýská, no. Děti, pokračujte! Já vám budu fatit makej! Dobrý den, dobrý den. No, jsem nadšená, je to... Hele, to se nedá říct, protože oni hrajou všichni čtyři a kdyby jeden z nich hrál špatně, tak se to celý zhroutí, tam prostě musí být všichni dobrý. Je to vtipný, je to bezvadný, ještě to má tu katarzi, to já mám ráda, rozměr takovej až i jako fakt lidský, jako senzačně, přitom je to sranda. A bylo to super. Ale je to i díky Martinovi Krausovi, protože s ním se hraje skvěle, protože já když prostě se soustředím na něho, tak už na ty diváky moc myslet nemusím. Takže mám bezvadný kolegy, je to dobrý. Prochází se ti tady jeden milion. Já snad spíš vedle jednoho milionu. A nejen vedle. Ta hra je hezky napsaná, je to dobře udělaný, má to tempo, má to švih, odsejpá to a je tam hodně prostoru na blbnutí, což mě vyhovuje. To je bomba! Jsi to! Co to dělá? No, chráním tě vlastním tělem! Někdy mě baví pohřeb, protože je takovej právě tragikomický a když to funguje, tak je to super. A jinak mám samozřejmě ráda všechny takový postelový scény s Martinem, to je bezvadný. Já ty scény miluju. Já je miluju. Je trošku blbý, že já jsem oproti ní hodně vysoký a jsem na ní moc velký chlap, jo. Takže ono to úplně jako... Ale mám dojem, že mi to uhrajem. Králová! To vypadá na sex! Nechutná! Nechutná, pane, nechutná! Na sexu náhodou není vůbec nic nechutného! Mně se to líbí celý, jinak bych to nehrála. A něco, co jste do té hry vnesla sama? No, jasně. To je. Není toho moc, tady to moc nejde, ale něco tam má, mrtvoly celého světa jsou si rovny a ty vole pošťák a tak, tyhle takové kraviny. Ty vole, nějaký pošťák? Tak já hraju s chlapama, s holkama, s klukama, s Luckou se mi hraje moc dobře. Je to jako dobrý parťák, slyšíme na sebe, jako baví nás to. Hele, a myslíš, že nám tam nosí i květiny? Určitě. A tebe určitě i přelešli. A pak je skvělá scéna, když jsme pod peřinou a všechno hraje jenom Dana Homolová za nás a my jenom, ani nesmíme mluvit, máme zakázaný, aby jsme nerušili, tak jenom hejbeme a děláme pantomimu peřinou. Tak to mám ráda. Šedesátky to byla taková jízda! Buď ráda, že neštěká. Přišel nějaký nápad. To je celý.